Město Klimkovice stále bojuje za lepší dopravní podmínky ve městě. Uskutečnilo tak jednání s ředitelstvím silnic a dálnic a magistrátem města Ostravy, ve kterém by společně měli dojít k vytouženému zlepšení. To se však v nejbližší době konat nebude. Jednání bylo způsobeno tím, jaké problémy nám přináší městu dálniční tunel Klimkovice a vůbec i dálnice samotná, včetně provozu. Nebylo to tedy jenom samotné vyblokování nákladní dopravy mimo Klimkovice, ale dále existence dynamické váhy, která je před tunelem, a samotný tunel, tedy když nastane krizová avarijní situace v tunelu, Klimkovice potom musí řešit veškerou dopravu, která se stáhne z dálnice a musí vést přes vlastní město, což přináší enormní problémy, když chce někdo z navazujících komunikací vjet na tuto komunikaci druhé třídy, a především my máme informace, co se vlastně vůbec děje. Město žádalo o návrh projektu, který by vymístění kamionů řešil. Ten návrh, co přišel, byl opravdu diletantsky zpracovaný v tom, že by kamiony nevymístil. Je to dané tím, že tam vůbec chyběly návěsti té značky, která ty kamiony sama vymisťuje. To znamená, každý kamion, který by najel například od Brna, tak ten by zjistil, že nemá sjet do Klimkovic až nahoře na té rampě. A pak by vlastně vůbec nevěděl ani, jakým způsobem se má zpátky dostat na tu dálnici. Město Klimkovice v této fázi chce opravit projekt, který ředitelství silnic a dálnic nám předložilo. Tento projekt je zcela nedostatečný, protože z Klimkovic tuhletu dopravu neodvádí. Hlavní problém je v tom, že značka na vymístění dopravy není dostatečně na dálnici avizovaná, v čemž důsledku by ty kamiony přece přes Klimkovice znovu jezdily. Město má v současnosti více pravomocí vykázat kamionovou dopravu z centra. Umožňuje to paragraf, který přibyl v zákoně o pozemních komunikacích při jeho platné novele od ledna 2016. Ředitelství silnic a dálnic slíbilo, že tento dopravní projekt znovu předělá a znovu nám ho předloží připomínkám na základě naší další žádosti, aby se tento projekt opravil. Dali jsme si i konkrétní termíny. Nejdříve tyto naše požadavky zpracuje náš pan Břenek, náš projektant. Následně ředitelství silnic a dálnic připraví hotový projekt. To by mělo být někdy do konce listopadu. A v případě, že už tento návrh bude kvalitní a reálný, tak by realizace mohla nastat do poloviny roku 2017. Druhým významným bodem jednání bylo i zajištění havarijních plánů pro město v případě uzavírky tunelu. Město doposud žádné plány nemá k dispozici a nemůže tak předvídat případné dopravní kolapsy ve městě. Přes Klimkovice vede objízdná trasa. A dodnes přes naše urgence a požadavky nebyl havarijní plán tunelu ani havarijní plán kraje předložen městu. My zkrátka nevíme, co se má správně dít, když už tam nastane plánovaná výluka tunelu, anebo havarie, ať už částečná nebo plná. Bylo nám na tomto jednání slíbeno, že pokud o to požádáme, že nám konečně tyto plány budou předloženy a my tak konečně se dozvíme a budeme se moct tomu i vyjádřit, jaké máme eventuálně další požadavky. Ten hlavní požadavek zní z města Klimkovice tak, že když už se tunel uzavře, aby dopravní policie řídila provoz na komunikaci druhé třídy, která vede přes Klimkovice, sama ze svého vlastního podnětu, a ne aby dala pouze informaci starostovi a on potom se musel snažit tady dostat policii.